Náš čtenář nesl dotaz, jak snáší Tomášova přítelkyně celou tu kulturistickou přípravu, takže můžeme se jí na to rovnou zeptat. Děkuju, tak ze začátku to byl asi pro mě trošku jiný životní styl. Teď už jsem si na ten styl zvykla, začala mě bavit cvičení a možná díky tomu mám takový nový životní styl a cíl. Dobře vypadá, dobře se cítit psychicky po cvičení. To je asi tak všechno k tomu stylu. Děkuji. Jak jste se poznali a jaký byl tvůj první názor, když jsi viděla Tomáše? Když jsem poprvé viděla Tomáše, to jsme se poznali přes jednoho kamaráda náhodně, tak mi přišel, že je hrozně veliký, že to není až možný, jako, že to jsem ještě neviděla, že to je pro mě až úplně jako abstraktní, že to takový není normální chlap, že to a pak jsem to časem začalo líbit, že vyrýsovaný, že dobře vypadá, že je veliký, že takovej pořádný chlap by mě mohl hlídat nebo uchránit. Takový dobrý říct, pocit. Ještě můžu říct, jak ti připadaly potom ty ostatní ještě. No a pak, když jsem po nějakým čase viděla třeba tátu nebo někoho, nějakého známého kamaráda, který říkal, že je hrozně malý a pár lidem jsem říkal, ty jsi nějak zhubnul, ne? Ty máš nějakou nemoc, nebo co pak se ti stalo, že jsi tak zhubnul rapidně. Bylo to asi takový jako jiný pohled na lidi. A uvidíme tě někdy na soutěžích? Připraví tě Tomáš někdy? Nepřemýšlel jsi o tom nikdy? Tak o tom bych jako mohla přemýšlet, ale je to asi těžká dřina dře ty diety a furt chodit cvičit a vlastně všechno obětovat jenom tomu cvičení. Tomáš by asi měl zájem mě připravit na závody, ale já se na to asi psychicky netěším na tu dřinu, jako bych moc nechtěla podstupovat diety. Dobře, já ti děkuju a my si v rychlosti pustíme opět naše sponzory. Tomášova přítelkyně. Tomáši, kolik je? Je jí 23, takže to znamená, mě je 27, takže to znamená, že je o 4 roky mladší. Dobře, podíváme se na další dotazy. Nějak se nám to ještě kupí. Tak, dotaz od Pavla, jestli jsi měl někdy nějaké zranění vážnější. No tak vážnější zranění jsem ještě nikdy neměl, ale měl jsem takový lehčí zranění. Bylo to snad vlastně v loňském roce, jo, to bylo ještě, co jsem absolvoval, ještě jedny závody. To byly vlastně v té Belgii, jo, to byla taky otevřená kategorie, kde jsem skončil na 4. místě. Jo, já mám občas problémy jako s křečema nebo to, ale ani ne tak na závodech, ale po závodech, jo. Potom normálně, jak jsem se najedl, napil, jo, už jsem odpočíval, jsem na hotelu, seděl jsem na gauči, jak jsem se zvedal, tak jsem dostal obrovskou křeč do vnitřního stehna, tady vlastně do té části. Byla to hrozně nepříjemná bolest, jo, a trvalo to několik minut, jo, a druhý den jsem nemohl ani chodit a byl jsem s tím i u doktora, jestli náhodou to není natržený. Doktor říkal, že to natržení není. No a asi za den nebo dva, tak se mi to zalilo krví, jo, takže to asi natržený sval trochu byl, no ale jako v tréninku jsem pokračoval dál. Takže to bylo jediný, no, takový. Jinak se mi zranění vyhýba, žádný zranění jsem neměl, jo, někdy. Ale to asi trápí každýho, občas je období, že bolí sem tam nějaký kloup, ale to vždycky přejde, a takže zdravotně jsem na tom dobře. Co pro tebe vůbec kulturistika znamená? No tak kulturistika pro mě znamená životní styl, dává mi dobrý pocit po cvičení, dává mi takovej, i dalo by se říct, jakoby i trochu ten smysl života.
No, určitě jako to dává hodně, jo, působí to i třeba proti stresu, když jsou, já nevím, nějaké problémy nebo něco, pomáhá to odreagovat. No, to je. Je toho víc, jo, ale tak tohle z toho asi takový ty nějaký základní věci. Dotaz od Oldy, jestli bys přijal nabídku na focení nějakých aktů? No, nějakých aktů, nějakých solo aktů, jako když by to byly artistické fotky, tak asi jo, no, přijal. Dotaz od Tomáše, jaké jsou tvé nejlepší silové výkony? No, takže, no, já na tom silově jako nejsem nějak moc, protože já moc jako silově netrénuju, jo, zas tak moc jako třeba někteří kulturisti. Takže já nevím, mohl by sem jmenovat, já nevím, maximální výkon třeba v bench pressu nějakých 180-185 kilo. Potom třeba na dřep kolem 200 kilo, mrtvej tah, tak takových méně než dřep, určitě takových 170-180 kilo, nejsou to žádný extra výkony, jo. Tím, že vlastně mám i dlouhej trup, trošku problémy s bolestmi plotének, jo. Takže to, ale čím se třeba můžu pochlubit, já nevím, silou na ramena, jo, třeba s jednoručkama, tlaky na ramena, v sedě na lavici, dokážu provést několik opakování se 60-kilovejma jednoručkama. Další dotaz od Randy, jak to vypadá s tvým sexuálním životem a jestli máš pocit, že se kulturistika ženám líbí? Tak to je různý, no. Některým ženám se kulturistika líbí, některým ženám se kulturistika nelíbí, že? Tak, že každý má rád něco jiného, to je jako, že někdo má rád blondýnky, někdo má rád brunetky, jo, něco takového. No a sexuální život, tak s přítelkyní nám to klape, no a jako já si myslím, jo, že ta kulturistika, jo, a ten sport, jako i, že jako by zvyšuje chuť na ten sex, jo, než když je někdo třeba obézní, jo, a třeba jenom nic nedělá, nebo to, tak tam je asi, si myslím, že ten sex appeal je mnohem menší. Než Petr se tě ptá, jaká nálada panuje v reprezentaci? No, tak v reprezentaci panuje dobrá nálada, jako myslím si, že jsme byli jako skvělá parta, no akorát škoda těch výsledků, no, že se nikdo nedostal do finále. Některým závodníkům se stalo, že jim nevyšla forma podle jejich představ. Já nevím, třeba myslím si, že třeba takový Lukáš Osladil čekal mnohem víc. No ale já si myslím, že jako by se neměl nechat odradit. Já si myslím, že to se stane určitě, každému se může stát, jo, prostě, že se mu nepovede sezóna, nebo že prostě na nějakých závodech mu nevyjde forma, nebo to se prostě stává, no, ale potom nemá být důvod, jako až zase takový důvod být smut, z toho smutnej, nebo to, že to nevyšlo, tak to vyjde příště zase.